Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. Teďka vám ukážu v Minecraftu, jak udělat železního golema, sněhuláka a vytrbose. Takže sněhulák, nejdřív železný golem se dělá tak, kde to máte nakreslený, že takhle 4 bloky železa a na to dýně. Takže takhle se děláme dýně. A je z toho železný golem, který zabíjí příšerky a tak. Sněhulák se dělá z 2 a na to dýně. Ale ten zrovna tady na trávě nepřežije, takže z něj padají věci. Třeba koule z něj spadne, budou házet. A potom vytrboss. A ten se dělá, že se dá teď mi nejde zletět kurně, no že se dá takhle na sebe 3 hlavy a už to jde, ale já mám míru milovnou, aby mi tady nic nezničilo, tak se to dám na lehký. Je z toho ten boss. Ale hned jak se mu dožil, hele, golem už ho mlátí, ale hned jak se mu dobiju všechny životy, tak začne házet takový ty jeho lepky. Jsou to jakoby TNTčka, ty vybouchnou, takže stranu na míru milovnou, aby mi tady nic nezničil. Tak jsem myslela, že jsem tady musel všechno opravovat, i tam to trochu. Takže já zatím všechno. Děkuji, že jste se dívali. Ahoj.